Martine, gratulace k vítězství a k prvnímu gólu v našem dresu. Popiš nám prosím tě ten zápas, jak se vyvíjel, protože určitě to bylo hodně náročné utkání. Tak díky ke gratulaci, no ale nevyvíjel se vůbec dobře. Po první třetině jsme prohrávali 2-0, takže jsme si k tomu něco řekli, začali jsme hrát jednodušeji. Stáhli jsme to na 2-2, ale bohužel jsme zase dostali na 3-2 krátce před sirénou. To nás trošku zmrazilo, ale ukázali jsme sílu a dotáhli jsme to do vítězného konce. No. A ty jsi zmiňoval ten gól na 3-2, který jste inkasovali. Byl to možná moment, který mohl rozhodnout po tom, co vy jste se rovnali těma dvěma rychlými góly, otočit ten zápas a dovést to třeba do vítězného konce v základní hrací době? To nevím, v tu chvíli nás to fakt zmrazilo, protože jsme hráli dobře. Nedostávali se soupeř vůbec do šanci, jo. My jsme je tlačili. Bohužel takový hloupý gól jsme dostali, ale na konci jsme to nevzdali, hráli jsme pak na 3 liny, jsme to stáhli, tak aby jsme byli v tempu a zvládli jsme to. No. Zvládli jsme to i díky tvému gólu. Popiš nám prosím tě tu situaci, protože to byl hodně důležitý první gól, který nás dostal do toho zápasu ve druhé třetině. To byla trošku tréninková situace, kdy si do druhé liny nájel back Čerov a svedli jsme tam souboj 2-1. Krásně mi to prostrčil pod holí a já jsem to vystřelil, tak jsem to vystřelil. No. Padl z toho gól důležitý na 2-1, stáhli jsme a tak. No. Co jste si říkali při třetí části, kdy právě ztráceli jste jeden gól? Inkasovali jsme góly z takových dorážek a situací z druhých pokusů, tak s čím jste šli do té třetí části, aby to pak vyšlo? Určitě hrát tak tu druhou třetinu, ten začátek, šlapat po nich, dohrávat jednoduchý puky, nahoru otáčení hry rychlý a jít do nich, no prostě. Díky moc, ještě jednou gratulace ke gólu, k vítězství. Děkuji.